Ahoj, tak vás vítám zase u mě doma. Dlouho jsme tady neměli nic od firmy Epico, která vyrábí příslušenství k mobilním telefonům, nejčastěji k iPhoneům. Tak se jdem podívat, co pro nás mají novýho. A myslím, že ty dnešní kousky by vás mohly zajímat, že by se vám mohly líbit. Budu mluvit dneska o powerbankách. Mám tady dvě powerbanky, jednu dokonce ve dvou vyhotoveních, takže se na ně jdeme hned teď mrknout. A začneme s powerbankou, která se jmenuje Wireless PD Powerbank. To PD znamená Power Delivery. Bez dlouhého povídání ji jdu rovnou rozbalit, protože jsem na ní upřímně řečeno hodně zvědavý. Balení klasická krabička od Epica. Vevnitř samozřejmě návod. Já už jsem to možná říkal v některým z těch předchozích videí, že Epico dováží zboží do celého světa, takže i ten návod, byť Epico je česká firma, je ve spoustě světových jazyků. Potom na mě z balení ještě vykouknul, nebo spíš skoro vypadnul nabíjecí kabel. Ten kabel je naštěstí s koncovkou USB-C, takže tady Epico nesklamalo. No a potom už jenom v krabici je ta samotná powerbanka. Hezky ještě obalená v takovém igelitu. Holka vůbec nechce ven za mnou. Tak a pozor, tady docela překvápko, protože uvnitř v té krabičce je ještě, to je dobrý tohleto. Je to v podstatě taková úchytka na tu powerbanku, kdy z jedné strany jsou malinkatý přísavky a z druhé strany potom samolepka 3M. Takže vy tam, kde pravděpodobně chcete mít uchycenou tuhletu powerbanku třeba nastálo, tak si nalepíte tady ty přísavky a tu powerbanku potom na to postavíte nebo nějakým způsobem položíte. Tak uvidíme, vyzkoušíme. Konečně se už jdu podívat na tu powerbanku, protože se nemůžu dočkat. Jo. Opět ten můj oblíbený pogumovaný design. Já mám tyhle ty věci strašně rád, mám hrozně rád pogumované věci. Ale bacha, neříkám to proto, že jsem tyhle ty powerbanky dostal k otestování od Epica. Kluci v Epicu moc dobře vědí, že když se mi něco líbit nebude, tak to taky řeknu a možná dneska něco na těch powerbankách negativního taky najdu. Ale zatím OK, všechno v pohodě. Tak vyzkoušíme. Funguje to, člověče, normálně to funguje a docela festově tam teda, musím říct, drží ty přísavky. Jdeme se podívat na konektory na téhle powerbance. Jsou tam tři. Je tady klasický USB-Ačko. USB-A z toho důvodu, abyste si mohli připojit jakýkoliv externí zařízení, který byste chtěli nabíjet. Pak tady uprostřed je Lightning konektor. To mě příjemně překvapilo, není to úplně standardní věc. No a potom je tady USB-C konektor pro vstup i výstup, takže tím USB-Cčkovým kabelem tuhle powerbanku nabijete, ale taky můžete přes USB-C nabíjet nějaký další zařízení. Asi jste si už taky všimli, že kromě loga společnosti Epico je na té powerbance taky velký kolo a uprostřed blesk. Jo, je to proto, že tahleta powerbanka zvládá i bezdrátový či nabíjení. Protože se ta powerbanka jmenuje Wireless PD Powerbank, tak by asi taky chtělo říct, kde je to Power Delivery. Takže opravdu to silný, rychlý nabíjení chcete-li, tak to zvládají právě konektory USB-A a USB-C. Ten nabíjecí výkon u těchto dvou konektorů je 18 W. A jestli vás zajímá výkon toho bezdrátového či nabíjení, tak tahle powerbanka podporuje 5 W, 7,5 W a 10 W. Teď mi došlo, že jsem ještě neřekl, jakou kapacitu má tahle ta powerbanka, což u powerbanky je docela zásadní údaj, takže kapacita je 10 000 mAh. A musím říct, že mě překvapilo, že při téhleté kapacitě je ta powerbanka poměrně dost lehká. Váží totiž jenom 219 gramů. Celkově jinak rozměry jsou taky hodně příjemný, je to 13,9 cm na 7,2 a vysoká je tahle powerbanka jenom 1,7 cm. Tak myslím, že je na čase konečně tu powerbanku taky zapnout. Zapínací tlačítko je takhle hezky z boku, je vyvedený přímo v barvě té powerbanky. Po zapnutí se vám na druhé straně rozsvítějí LED diody. Nevím, jestli to teď úplně bude vidět, ale ty LED diody vám samozřejmě říkají, jak moc je ta vaše powerbanka ještě nabitá. Za mě na první dobrou si myslím, že by ty ledky mohly být malinko výraznější, protože jsou lehce utopený v tom pogumovaném povrchu a nejsou zas tak dobře vidět. Ale důležitý je, že z výroby powerbanka dorazila nabitá, jsou tam 3 tečky z 5,
takže OK, můžeme zkoušet nabíjet. Bohužel tady nemám telefon s Androidem, protože S10 není doma, takže všechno budu testovat na iPhoneu, ale myslím, že když zvládne bezdrátový nabíjení iPhone, navíc s tímhletím bytelným krytem, tak Samsung s tím určitě nebude mít vůbec žádný problém. Takže powerbanku máme, položíme na ní mobilní telefon a okamžitě se začalo nabíjet. Já teď nevím, jestli to uvidíte, pro jistotu to ukážu ještě jednou. Takže bezdrátový nabíjení funguje, kdyby náhodou se vám to bezdrátový nabíjení hned nespustilo, tak doporučuji tady ještě z boku znovu zmáčknout to spouštěcí tlačítko. Tím ta powerbanka se jakoby zaktivuje a pozná, že má začít nabíjet bezdrátově, že na té nabíjecí plošce toho či nabíjení něco v tuhle chvíli leží. Jinak nabíjení standardní, to znamená pomocí kabelu, funguje alespoň doufám úplně bez problémů, takže zasuneme kabel do powerbanky. Druhý kabel, v tuhle chvíli jedu přes USB-C konektor a zapojuji do iPhoneu. Tam není absolutně co řešit, nabíjení začne v podstatě okamžitě bez jakýkoliv prodlevy. Teď mě napadlo, jestli je nutný, aby ten telefon na té powerbance ležel takhle na štorc. Já ho tam dávám kvůli čočce fotoaparátu, abych měl jistotu, že opravdu ty plochy na sebe dosednou tak, jak mají. Ale myslím si, že by to mohlo fungovat, jo, funguje to i takhle na vejšku, takže tam absolutně taky není co řešit. Tohle to se mi líbí, tahle powerbanka je fajn, jenom jak jsem říkal, možná bych trošku zvýraznil ty ledky takhle z boku, ty diody jsou opravdu hodně zapuštěný a nejsou moc vidět, ale to je tak jediná věc, kterou můžu téhletý Epico Wireless PD Powerbank vytknout v tuhle chvíli. A jdeme na ty další dva kousky, nebo respektive na ten další kousek. Tak, tím druhým produktem je Powerbar od Epica. Je to powerbanka, která je určená primárně a speciálně pro Apple Watch, takže jestli nemáte hodinky od Apple, tak už se možná dál ani nemusíte dívat, protože teď budeme mluvit o nabíjení těchto hodinek Apple Watch. Já rozbalím zatím ten stříbrnej, protože ten nevím proč, ale láká mě trošičku víc. Tak. Voilà. V balení máme opět klasicky návod od Epica. Pak je tady nabíjecí káblík. Ajaj, tohle mě trošku mrzí, já totiž nemám rád mikro USB kabely a tady je mikro USB kabel a to je trošku škoda, protože ta powerbanka vypadá úžasně, vypadá luxusně, futuristicky, strašně se mi líbí. A je škoda, že se tahle powerbanka nabíjí mikro USB kabelem. Hodně je tady hliníku, takže většinou hliník, pak je tady samozřejmě taky nějaký plast a ta speciální ploška pro nabíjení Apple Watch. Něco málo technických specifikací, moc toho u této powerbanky neočekávejte, takže velmi stručně. Váží příjemných 154 gramů. Rozměry tak ty jsou 12,3 cm na 4,2 a na výšku má tahle powerbanka 2,2 cm. Vevnitř pak na vás číhá baterka o kapacitě 5200 mAh. Jak už jsem několikrát zmínil, tak tahle powerbanka je určená primárně pro nabíjení Apple Watch, ale přeci jenom, kdybyste chtěli Apple Watch nebo jakýkoliv jiný zařízení nabíjet ještě klasicky kabelem, tak takhle z boku je i konektor USB-A pro připojení jakýhokoliv nabíjecího kabelu. Tak, to je asi tak všechno, co byste o téhletý powerbance pro Apple Watch měli vědět. Jdeme se podívat, jak nabíjí. Obě powerbanky na Apple Watch už svítěj, to znamená, že jsme připraveni nabíjet. Takže sundávám Apple Watchky a jdeme na to. Zkouším na tu tmavou nejdřív. A v pohodě. Tahle powerbanka má plnit jenom jednu funkci, a sice nabíjet Apple Watch. A to dělá úplně bez problémů, navíc díky tomu magnetu si opravdu můžete tu powerbanku postavit téměř kamkoliv a ty hodinky na ní dát taky jakkoliv. Co mě trošku mrzí, že tam opravdu není
konektor buď na USB-C, ale možná by mi ještě víc dával smysl Lightning konektor pro nabíjení, ale kdo ví, možná v další verzi Powerbaru už se dočkáme Lightningu anebo USB-C, podle toho, jakým směrem se vydá Apple. Designově moc hezký, funkci to splnilo a plní, tohleto na cesty se fakt hodí. Takový bylo dnešní video. Takovej je pohled na 2 powerbanky od Epica, to znamená Powerbar pro nabíjení Apple Watch a bezdrátovou Wireless PD Power Bank, která dokáže nabíjet nejenom pomocí kabelů, ale i pomocí standardu Qi. Jestli se vám tohle video líbilo, tak ho určitě olajkujte, sdílejte, komentujte, odebírejte ten kanál, ale 100% se mrkněte i na můj Instagramový účet, protože tam už brzo bude soutěž právě o tyhle powerbanky. Tak ať vám to neuteče, jestli byste některou z nich chtěli, tak určitě mrkněte. Jinak odkaz na powerbanky od Epica najdete i v popisku tohohle videa. No a já se na vás budu těšit zase příště. Mějte se moc hezky a ahoj.